Toto video vám přináší App Gallery. MLBB je první větší mobilní MOBA hra, actually předchůdce Valdriftu o 4 roky. Hra funguje na velmi podobném principu jako LOLko. A při příležitosti čínského nového kalendárního roku máte možnost získat speciální skin a ušetřit díky dvěma slevovým kuponům v hodnotě 1,6 eura při nákupu nad 2,66 eura. Tyto kupony jdou používat jednou týdně po celou dobu eventu. Sáhněte si MLBB, užívejte oferky a my pokračujeme ve videu. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka na tady tom kanále a dneska pro vás mám komentovaný replay s desítkovým Leopardem. Bitva den nebo dva stará, právě z Leopard streamu, a teďka Leoparda hodně hraju na streamech, v podstatě jediný tank, který hraju. Má to tři důvody. Obohatil jsem Leoparda, protože jsem měl na účtě nějak víc goldu a nechtěl jsem vydělávat s desítkama, potřeboval jsem vydělat kredity na čínský lighty, který velmi brzy přijdou. Druhý důvod, Leopard je prostě strašně dobrý tank, když se hraje správně. Troufám si říct, že to je nejlepší, nejvýkonnější metko ze hry. Máte pohyblivost, máte dělo, který je opravdu, podle mě není z tohoto světa. A jste prostě hrozně zábavný, strašně dobrý, strašně silný. Plus, Leopard dostal v posledním patchi PBR, takže je ještě k tomu hrozně sexy. A jakože to PBR jako je fakt pěkný, fakt se mi Leopard hrozně líbí. Dneska a zítra vyjdou komentovaný replay, dneska právě s tím Leopardem, zítra vám vyjde komentovaný replay s TVPčkem. Jsou to dvě bitvy, které na sebe budou tak trošku navazovat, jde o to, že byl zahrán na stejném streamu a v obě budou velmi zajímavý průběhem a v obě bitvy budou takzvaně o prsa korejské sportovkyně. Takže jdeme na toho Leoparda. Je to Middleburg. Nebo Rockfield, Middleburg. Je to Middleburg, Middleburg, město uprostřed. Je to Middleburg, jenom dvě devítky na každé straně. Máme dvě metka, teda enemy team má dvě metka, my máme jenom jedno metko. Načež já, když jsem zjistil, že můj tým vůbec nejede nahoru, tak jsem ujel dolů. Je rozhodně lepší i s Leopardem radši hrát to město, než zůstávat nahoře sám. Často, dlouho jsem tady tu chybu dělal, teďka už opravdu, když vidím, že mají převahu medek a že jsem nahoře sám, nebo nemusím ani být nahoře sám, ale že prostě jsem nahoře v přesile, tak prostě jedu pryč. No a tady jsem se hnedka odchytl chudáka v STčku, tady ta rána byl podle mě blindshot a tady ta rána, nejsem si jistý, jestli byl blindshot, ale pokud si pamatuju správně, tak až se despotne, schválně si pak zkuste všimnout, já jsem si tady vystřílel celý adrenalin, kdyby náhodou tam byl na permatracku. Jinak tady ta IS-4 je AFK a bude AFK do konce bitvy. Prostě to zaparkoval týpek. Všimněte si, že za chvilku se to STčko spotne a nebude mít těch 1900, na kterých zhasl. Takže jsem mu dal pravděpodobně dva blindy. Něco rychle k té bitvě a pak k vybavení. A vidím, že nám celkem prohrává město, mají tady 6 tanků. Dva jsou teda už, no, jeden je one shot, dva jsou low, ale my tu máme taky nějaký low tanky. A v tuhle tu chvíli já jsem se rozhodl, že by možná nebylo úplně špatný zkusit zahrát ten vršek. Protože vidíme, že ta 54A je jednička dolů a TV pod taky. To znamená, nahoře by to mělo být úplně zadarmo. K vybavení na Leoparda. Já vozím jedné opravy, super přesnost a adrenalin, myslím si, že to je ten správný pick. Co se týče provizí, mám velkou čokoládu, velký palivo a ochrannou sadu. Ochrannou sadu jsem si na Leoparda dal asi před 50 nebo 100 bitvama, asi 2 nebo 3 dny zpátky, po nějakých 700 hrách bez ní. Jde totiž o to, že Leopard dostává opravdu hodně munici do přední části tanku. A že jo, mokrý bedny samozřejmě snižujou mimo další bonusy, snižujou poškození do amoreku. Jde o to, že v mém setupu já vozím jedny opravy, vozím super přesnost, jsou, no, takhle, jsou hráči, kteří nevozí na metkách super přesnost. Je to, řekl bych, obdivuhodný, protože co vám ta super přesnost dá, je, že z už takhle nejlepšího díla z desítkových medek, což Leopard má, prostě jednu z nejlepších děl, vám udělá ještě lepší. Vy opravdu, pokud zapnete super přesnost, pardon, jste schopný trefovat weak spoty na 300-400 metrů. V podstatě neexistuje, že byste netrefili, pokud vysloveně jako nezaimíte špatně. Takže já jsem právě zastánce jedněch oprav a tady ty kombinace, právě kvůli tomu tam mám tu ochranou sadu. Musím teda říct, že mi přijde, že ta ochranná sada funguje od té doby, co jsem si na tu ochranou sadu hodil.
že tu munici dostávám méně často. A tady teďka budu píkovat to Aliena, tady přišlo trošku štěstí, on mě jednou bouncnul, tady jsem si řekl, že ho prostě tradenu ránu za ránu, že whatever, a tady ho budu se snažit baitnout a on mi dal prostě ránu za nula. Což se mi samozřejmě hodí, dal jsem mu ránu za free a hlavně jsem nestratil žádné HPčka, který se ještě nějakým způsobem by se mohly hodit. Tak tady jsem chtěl zabít Mino, zapínám super přesnost a dopínám to Mino do kopulky hitem a tady jsem bohužel dostal tu red block. Tady vidíte, že jsem se ještě snažil baitnout třeba nějakou ránu od tý 5-7 heaviny, on ale nestřílel a najel na nás ten alien, který fokusuje tu AFK IS-4 místo toho, aby si dal ránu do mě. A takže já tady zabijím to aliena, už mám svůj druhý kill. Jelikož mám adrenalin, samozřejmě leopard s adrenalinem je úplný nesmysl. Nabíte 4.8 na 360 alfu. To je tak vysoký DPMko, až to není možné. Jenom takový fun fact, kdyby někdo nevěděl, leopard už takhle má nejvyšší DPMko z desítkových medek. Což je samo o sobě strašně, strašně silný, máte, já bych kecal, 3700. Něco takového, DPMko, fakt totální nesmysl, s adrenalinem je to ještě větší nesmysl. No a v tuhle tu chvíli už jsem v podstatě sám, protože ta IS-4 je AFK a jsem teda jen V3 proti tomu ST-čku, 5 som hevině a E3. A co já teďka musím udělat, já musím zvětšit vzdálenost. Říkám si, že je teďka vlastně dobrý, že je ta IS-4 AFK, protože ten tým aspoň bude farmit u IS-4, tady jsem se ještě dal zadarmo ránu do té 5-7 heaviny. Opravuju si věž, to je další věc, kterou jsem nezmínil. Leopard má na to, jak je sám o sobě hrozně obratný, pomalý otáčení věže mi přijde. Tudíž poškozená věž znamená opravdu hodně pomalý turret traverse, takže jsem se opravil, jelikož mám ještě 3,5 minuty do konce bitvy. A budu se tady s těma cápkama ještě určitě nějakou chvíli honit, tak kdybych pak někdy dostal třeba ještě nějaký kritičák a potřeboval se opravit, a měl bych mít cooldownu tou opravu. No a teďka samozřejmě 1v3 situace proti one-shot STčku, one-shot E3 a T5-7 heavině. Nevypadá to vůbec dobře, tady jsem se spotl, že nevím jak, asi mě spotlo to STčko, jak tam krosovalo, jak to STčko krosoval Tudima, asi mě spotl nějak takhle, já nevím. Každopádně teďka svítím, a což není vůbec dobrý, enemáci ví, kde jsem, kudy jedu. A já teďka musím jet nahoru. Já musím jet nahoru, tato mapa je taková dvojsečná. Je hrozně dobrá v tom, že late game jde hrát tady na té verchní části mapy. Vždycky platí, že kdo má high ground, má výhodu. Už jenom kvůli tomu, že tady to je fakt strmý kopec, do toho kopce jedete pomalu, mezi tím, co se soukáte na ten kopec, může ten tank nahoře jakkoliv zrotovat atd. Ta druhá strana té mapy je přesně tohleto. Strašně často se stává, že dostáváte kepnuto. Snad na žádné mapě jsem neměl víc kepnutých bitev, třeba minutu a půl po začátku bitvy. A tadyhle to teda nebude výjimka, někdo z toho enemy teamu si stoupil do kepu. Já jsem si všiml před chviličku, že ta 5-7 heavina jela tady dole a byla bokem. Tudíž já tady na hulváta píknu, dám mu jednu ránu a oteď je na dvě. No a teďka přesně, ta 5-7 heavina se musí vydrápat nahoru a já mám spoustu času si s ním nějak hrát. Takže já jsem teďka naznačil, že budu zatáčet doprava, ale v moment, kdy on mi zasl, znamená, že já jsem zasl, jsem zatočil doleva a pokusím se ho obět, protože on teďka s největší pravděpodobností pojede sem nahoru, bude čekat, že jsem tady čekám za tou zítkou, já nevím co, což se za chvilku potvrdí. Fuck you mother, fuck your mother, cápek pravděpodobně dojel sem nahoru a zjistil, že prostě tady nejsem. Tak si zanadával, no a já teďka musím si jet dolů a odchytnout si nějak tu 5-7 heavinu, ideálně ještě v momentě, kdy se on souká na ten hill, což se mi daří, a tady jsem asi udělal trošku chybu, tuhle tu chvíli jsem se měl zastavit, když byl tady mezi náma ten bush. Já jsem byl ale rozjetý, jel jsem přes 60 z toho kopce, takže jsem to nestihl, zapínám rychle super přesnost, zapínám adrenalin a dávám mu vstupní ránu a teď je na one-shot a teď jsem udělal chybu. To je krásně vidět, vidíte, že jsem píknul předtím, než jsem měl nabito. Ta 5-7 heavina ještě na mě nemá doměřeno, ale za ty 3 desetiny sekundy, co já budu dobíjet a doměřovat, tak on mě prostě stihne dát snapshot. Vždycky píkujte, až když máte nabito. Tohle to byla chyba, měl jsem to zahrát opatrněji, teďka jsem na ránu jak o to STčka, tak o ty E3 klidně i Hčkem, prostě když něco počne do pásu. Rozhodně to není teďka dobrý. Ale snížil jsem z 1v3 na 1v2, na kepu už nějakých 62-3%, což není vůbec dobrý.
tadyhle teďka v zápětí outspotnu to STčko, který se spotne tady nahoře, přesně tam, a tady jsem měl jistotu, že nesvítím, sice koukal mým směrem, ale to jenom protože jsem tam svítil v poslední chvíli a on se myslel asi, že mě outspotne. Teď jsem Leopard má nějakých 307 metrů dohled, což je dostačující. No a teďka jsem si už říkal, no tak dobrý, tak jsem prostě prohrál na kep, že jo, 88, 89, 90, 91. No a teďka je jediná varianta, jak to můžu vyhrát. Tady neexistuje žádný jiný řešení, než že potřebuju, aby vystřelil, já ho dekepnu a zabiju. Tudíž já se tady budu snažit ho baitnout, ať mi dá prostě za nula do pásu, což se prostě daří na 98%. Cápek, kdyby místo tohodle toho si prostě jenom zajel sem, tak já jsem prohrál tu bitvu. Ale on v 98. sekundě mi dal track za nula, tudíž já mám ještě vteřinu na toho dekepnout. Takže jsem měl nabitý héčko, dávám mu héčko do pásu, jakýkoliv poškození modulu dekepne bázi, nemusíte dát damage, stačí poškodit modul. Dekepuju na 99%, no a teďka ta je trojka nabít dlouho, nabím hýta, zastavuju se, doměřuju a finishuju tady tu E3. 5 kg, 1v3 kolobanov, klač moment jako prase na 99% kepu, tady ve hře, nebo v replay to ukazuje 5143 damage, ale byly tam nějaký ty blindshoty, pokud se nepletu, do toho STčka, myslím se, že jeden blindshot, bude to 5500 damage. Takže jeden blindshot tam do toho STčka byl, krásná carry bitva. Tady tu bitvu vám neukazuju kvůli damage, ale kvůli průběhu. Ta zítřejší bitva s tím TVPčkem bude úplně to stejný. Damage tam nebude hrát roli, ale spíš ten průběh a přemýšlení u té bitvy. Myslím si, že právě z takovýhle replayu je celkem co si vzít. Byl to ten High Caliber, Kolobanov, Mko, Redley Walters, obránce a válečník. Nádherný zárobek, ještě jak mám Leoparda obohacen, no, tak vydělává fakt pěkně přes 300 tisíc. A týmová tabulka vypadá takhle, 1607 base expů. Myslím si, že to bylo celkem fajn. Doufám, že se vám tady ta bitva líbila, doufám, že se těšíte na to zítřejší videjko s TVPčkem, to bude taky hodně zajímavý. No a mě nezbývá nic jiného, než vám poděkovat, že jste koukali. V popisu už je nepotřebný odkazy, kdyby se vám líbilo videjko, tak určitě lajkněte. A nezapomeňte taky sledovat můj extra blitz kanál, odkaz taky v popisu, kam se snažím teďka zase trošičku s větší frekvencí uploadovat videjka, komentovaný replay, který se nedostali sem na hlavní kanál, protože jak jste si mohli všimnout, trošku jsem omezil kvantitu videí na tomto kanále a naopak se snažím trošičku pracovat na kvalitě. A právě od kvantity bude extra blitz kanál. Takže tam vyjdou taky dneska, taky zítra, taky včera vyšly videjka. Tak určitě čekněte. Tak jo, mějte se moc pěkně, vidíme se u nějakého dalšího videjka nebo streamu a zatím ahoj. Pokud vám nestačí uploady tady na hlavním kanále a chcete vidět víc blitz kontentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostali sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem díky.